Vrátili jsme se do mistrovství České republiky po dvou letech, nebo po roce a půl. Loni jsme se chtěli zúčastnit, ale přestavovali jsme auto, dělali jsme absolutně zásadní změny na celém setupu vozu, úplně kompletně rozebraný auto, nově vyvařený, úplně nový designy, aerodynamiky, všeho. Ale podařilo se nám to bohužel až na konci roku loňského na poslední závod na Slovensku, kde jsme se pokusili odtestovat. Odjeli jsme 9 kol v kvalifikaci, do závodu jsme nemohli odstartovat, protože jsme měli problémy s převodovkou a čekala nás vlastně zase celá zima, přestavba vozu po těch zkušenostech z těch 9 kol a vůbec z celého pocitu toho auta. Takže jsme pracovali zase celou zimu díky mechanikům, díky Tomášovi a díky všem klukům od Libora, laminátníkům, Radkovi, Tomášovi. Jsme postavili auto, který doufejme bude absolutní špičkou, ale v tuhle chvíli jsme ještě nervózní, protože nemáme odjetou kvalifikaci, nemáme odjetej závod, chytáme drobné chybičky na technice, ale všichni se těšíme na to, jestli se potvrdí, že se nám to auto podařilo postavit. Udělali jsme ultimátní auto, který má před sebou už jenom jednu jedinou změnu, a to je možná na příští rok zvýšení výkonu v kategorii nad 3,5 litru, ale to je teďka ještě daleko. Teďka si přejeme, aby se nám to zadařilo, jedeme do závodu z poslední řady, protože jsme v kvalifikaci objeli jedno kolo a museli jsme řešit malý technický problém s brzdama, takže doufejme, že to dobře dopadne. Po zimní přestávce jsme se zase objevili na Hungaroringu, kde se jede český mistrák v rámci zóny střední Evropy. Jedu zase opět se Štěpánem, kde naše spolupráce dlouhodobá trvá, bude trvat i po celý zbytek letošní sezóny. Vlastně přes zimu jsme hodně pracovali na autě, hodně se pracovalo na aerodynamice a spolu se Štěpánem pracujeme ještě na některých věcech jiných, které plánujeme během sezóny změnit a i do příští sezóny. Nicméně vzhledem k tomu, že se na autě pracovalo do posledních chvil, vlastně ještě předtím, než se odjíždělo, tak se auto dodělávalo. Bylo to opravdu hodně na poslední chvíli, jak je zvykem u každého nebo u většiny závodních týmů, že jsou všechno hodně na poslední chvíli, tak jsme na to trošku doplatili ve volných trénincích, kdy jsme měli problémy s převodovkou. Pak bohužel jsme na to doplatili v kvalifikaci, kde nás trápily problémy s brzdama, takže trošku v tomhletom ohledu je to smůla, ale nicméně, jak říkáme, já co nás nezdala, to nás posílí a věřím v to, že ten závod bude pro nás daleko víc motivovanější, než kdyby jsme v kvalifikaci se umístili někde vepředu a řekli si jo, to je dobrý a neřešili nic, takhle jsme pořád v očekávání a budeme se snažit z toho získat maximum a věřím v to, že v závodě se umístili na nějakém dobrém místě, protože auto má potenciál velký, je hodně silný, aerodynamika toho auta. Zatím za ty dvě kola jsem toho moc nestihnul poznat, ale zatím se to jeví docela dobře, tak uvidíme, co z toho budu schopný dostat a určitě se budeme snažit se dostat úplně co nejvíc, co to bude.
včerejším závodě, kdy jsme neměli nastavený setupy, nebo se nám nepodařily ty volné tréninky, tak jsme celou noc dělali. Zase Tomáš s Velkým Tomášem byli do rána, předělali celý setup outťáku podle toho, jak se nám po včerejšku zdálo. Máme za sebou teda odjetou kvalifikaci na druhý závod. Absolutně se nám podařilo ty věci odstranit z toho prvního závodu. Máme před sebou maximálně jeden nebo dva kroky v setupu, který by mohly ještě být, ale jdeme po jednotlivých krocích, nemůžeme dělat všechno najednou. Kvalifikace se nám podařila, vyhráli jsme poměrně vhodně, asi o sekundu nebo sekundu a půl před druhým, takže velký posun. Znova jsme měli problémy s plynem, takže jsme nejeli na plný plyn, takže snad nás čeká pořád ještě nějaký zlepšení, počítáme s ním. Kdyby se nám podařila ještě sekunda a půl navrch, tak bychom odjížděli z Maďarska absolutně plně spokojený s nejvyšším setupem, který bychom vůbec mohli očekávat. To, co je teďka v tuhletu chvíli, tak už samo o sobě překonalo očekávání, že na prvním závodě dokážeme to auto mít v takové kondici. Bohužel Martinovi je špatně, takže jsme se vůbec rozhodovali, jestli pojede druhý závod. Já jsem byl proto, aby ten druhý závod klidně vynechal, protože příští týden jede ADAC, což je samozřejmě priorita jednoznačná jeho. Doufám, že mu tohle to neublíží. Rozhodl se, že po kvalifikaci, že závod pojede. Držím mu palce a děkuju všem klukům, všem, co se na tom účastnili. Odvedli skvělou práci za ty dva roky a za posledních půl roku dalšího teďka přes zimu. Neskonalý díky, těšíme se na závěr. Martin Vackének és a győztesnek Lukasz Vecskának, melyétel a kupát álljatok föl, már nincs itt Hopkins úr, úgyhogy most elég maradtok a helyeteken. Co se týče včerejšího závodu, tak vlastně jsem startoval z posledního místa, byl celý startovní pole přede mnou, nicméně došlo k takový kuriozní závodě, taková muška, která se prostě stává, vzhledem k tomu, že jsme dali nový plynový lanko na závod, aby jsme měli jistotu, že se nám nepřetrhne, a to lanko je potažený teflonem, který klouže, takže když to kluci dotáhli, tak jak jsem přidal plyn, tak se to lanko vysmeklo a vlastně celou dobu jsem jel jenom na půlku plynu. Takže to bylo takový handicap pro mě, tím jsem jakoby ztratil možnost bojovat o přednější pozice, nicméně ve skupině jsme dojeli druhý po krásném souboji s Lukášem Vrečkou, kdy jsem byl i pár chvil na prvním místě vlastně ve skupině a myslím, hodnotil bych to jako kladně, získali jsme nějaký data, které nám pomohly v dnešním kvalifikační jízdě a dokázali jsme to zúročit a vlastně i přesto, že jsme opět měli stejný problém jako včera v závodě v kvalifikaci s tím lankem plynovým a naštěstí se to posunulo už jenom o 15%, ale furt tam ten plný plyn nebyl, takže jsme se umístili někde na 11. místě celkově a prvním místě ve skupině. Do závodu dnešního nedělního druhého jsme změnili pár věcí na nastavení, pracovali jsme na tom docela intenzivně, auto se změnilo, zlepšilo k lepšímu a vlastně to bylo vidět i v závodě, když jsem ze 11. místa během prvních dvou kol byl na celkově 6. místě. I s tím, že jsem předjížděl rychlejší auta nebo silnější auta, které jsou v kategorii na 3,5 litru, takže jsem předjel i pár Ferrari a Porsche, což je 3,5 litrovým bavorákem docela úspěch. A doufám, že v příštím závodě nás to štěstí trošku nakloní na naší stranu.